Tak přátelé, na Bitcoin čekali jsme dlouho, ale dočkali jsme se. Hele, asi bych měl něco říct, když tu máme takového malého Silvestra ještě před Vánocema. Já bych chtěl hlavně pogratulovat všem, kteří se mnou drželi od toho roku 2017, protože to byly poměrně dlouhé 3 roky a my jsme prostě věřili a teď jsme odměněni za to, že jsme věřili. A já si myslím, že Bitcoin hlavně potřebuje to, aby mu lidi věřili, protože peníze jsou konec konců jenom o důvěře. Hele, myslím si, že příští rok to bude docela prdel. Teda, jako to nemůžeme úplně vědět, ale myslím si, že jo. Myslím si, že to bude jako dobrý rok pro Bitcoin. My se každopádně uvidíme v pátek v CoinExpressu a chci jenom říct, vítejte v bull marketu. A pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.